Ahoj, jmenuji se Martin Vaňo a v tuhle chvíli jsem ředitel projektu Game Dev Hub, což je online škola, která nabízí začátečníkům kurzy vzdělávání v oblasti herního vývoje. Mám za sebou takovou středně dlouhou kariéru herního designera, která začala poměrně nenápadně. Já jsem byl takový to dítě, co je problém ho dostat od počítače. Už jako v dětství, když kamarád měl nějaký počítač, tak jsem u něj byl pečený, vařený. A pak, když jsme koupili PCčko domů, tak už jsem byl úplně jasný. Ale pak jsem si udělal takovou obkliku. Já jsem totiž v roce 96 vyšel v časopise Score reportáž z nějakého LARPu, která byla evidentně hrozně přehnaná, ale mě to zaujalo a začal jsem dělat LARPy. A když jsem je dělal asi už 10 let, tak mi kamarád, který se mnou právě hrál a který dělal databázového specialistu v Altar Interactive, Vojta Wild, tak mi hodil lano. A šel jsem na pohovor, přinesem tam ty propozice k tomu simularpovému světu a Vláďa Chvátil tehdy, který tam byl lead designer, tak mě vzal. V Altaru jsme měli vyvíjet historickou, realistickou fantasy strategii s názvem Legends of Valhalla, což pro mě bylo úplně super, protože jsem miloval strategie, dodneška miluji strategie a historický strategie bez elfů a bez draků mě vždycky bavily. Takže jsem tam byl najatý jako writer a ta hra byla koncipovaná tak, že byla hratelná i přes ovladač na konzolích. To znamená, že to byla vlastně hexová mapa, po který člověk chodil s armádou. Bylo to vlastně jakoby first person strategie, že nešlo ovládat nic, kde si nebyl. A byly tam nějaký points of interest, to byly většinou města, kde šli najímat vojáci. A ještě tam byla zajímavá mechanika, že aby to bylo prostě zjednodušený a strukturovaný pro tu konzoli, tak byly nějaký jako řady vojů, mezi kterými šlo přepínat a kterým šli dávat rozkazy, který měli takovou, já bych to nazval, analogovou funkci průběhu. Jo? Že se jim dalo, jako ať se rozeběhnou na nepřítele, a pak se jim dalo, ať si zařvou bojový pokřik, a pokud ten bojový pokřik nějak jako byl na vrcholu, zrovna ve chvíli, kdy se setkali s tou nepřátelskou řadou, tak měli největší jakoby attack damage, prostě bonus na attack damage. Což byly všechno hrozně hezký mechaniky, pak tam měla být ještě mechanika, že vlastně se šířejí zprávy o těch výsledcích těch bitev, že to má nějaký příběh a když se stane nějaká bitva, tak se začne těma hexama šířit po té mapě vlastně ten výsledek té bitvy, takže třeba když nepřítel vypálí město na druhém konci mapy, tak mi to zdemoralizuje jednotky, které jsou z toho města. A tak, no. A bylo to hrozně ambiciózní. Bohužel se to teda nepodařilo zpracovat takovým způsobem, aby to marketingové oddělení tomu dalo zelenou, aby tomu velení dalo zelenou. A tak to bylo po preprodukci jakoby skrečnutý, jo? Že se to prostě nebude dělat. No a v Altaru se, myslím, Altar tak nějak se jakoby potácel, co vlastně má dělat. V tu chvíli, nebo aspoň si to tak pamatuju, dělali se Fish Fillets 2 a už si nepamatuju, jestli se náhodou nepřemýšlelo o dalším UFU, ale to se asi nepřemýšlelo. A vždycky se přemýšlelo o Original War 2, protože Original War je hra, která vlastně měla hrozně zajímavý RPG prvky. Měla strašně skriptovaný levely, že jo? Lidi, co se hrabou ve Vision Game, tak vědí, že to byla nějaká real-timeová strategie s RPG prvkama, že tam byly nějaký postavičky, které měly svoje příběhy, vztahy a tak dále, které ovládaly ty jednotky. A ta vyšla asi měsíc po tom, co zkrachoval Virgin Games, který to měli vydávat. Nebo tak nějak zhruba to vyšlo. Marketing vůbec nikdo jako nemohl řešit. A ta hra hrozně zapadla, měla strašně dobrý hodnocení. Kdo jí hrál, tak jí miluje, říká, že to byla nejoriginálnější strategie Original War, kterou kdy hrál. Ale lidí, kteří hrálo, je strašně málo. Což je hrozná škoda.
No a takže se asi přemýšlel i o tom, ale o tom vedení nechtělo ani slyšet v tu dobu. No a nám v té době jezdil Ivan Buchta, který v té době v Bohemce, bych řekl, taky začínal, ale byl velice dobře etablovaný, protože Ivan Buchta svými vlastními slovy vlastně, když to řeknu úplně na plnou hubu, se vlastně o všechno zajímal, všude se jakoby nacpal, a teď to nemyslím špatně, a tím vlastně vybudoval nějaký komunikační kanály mezi těma odděleníma, který do té doby třeba nebyly ideální, a kromě toho byl velice šikovný ve všem možném, takže si tam budoval tu pozici, kterou má dneska, vlastně kreativní ředitel, a s tím jsme občas dali řeč, když tam byl, byli jsme si sympatický a on mě nadraftoval potom do Prahy, nebo do Mníšku, respektive do Bohemky, kde jsem dělal writera na Armě dvojce a Arrowheadu a myslím, že British Armed Forces, což bylo DLCčko. No a to mě jako bavilo, protože jsem vlastně začínal a bylo tam spousta věcí k naučení se a k dělání a tak, ale protože jsem byl writer, tak to moc vlastně v té military hře není jako potřeba, jo. Tam jsou prostě popisky předmětů, popisky vozidel, nějaká rádiová komunikace, která se ale generuje z předpřipravených věd. A to byl systém, který byl víc technický než narativní. A vlastně tam moc nebylo co psát, jo? Nebo respektive tam nějaké jakoby kreativní věci v tomhle smyslu neměly moc jako uplatnění. Takže se ze mě stal mission designer, designovali jsme s Ivanem Buchtou mise a psali k ním texty. No a pak jsem teda různýma peripetiema přešel zase zpátky do Brna. Tam jsem dělal na Armě trojce, kde jsem dělal kampaň, ale ta kampaň měla být jako otevřená s velkýma misema, kde si člověk může dělat, co chce. A já jsem s tím měl hrozný problém, protože mi připadalo, že to nejde. Jo? Že to, jak je ta hra obrovská a může se tam na obrovský ploše stát strašně moc věcí, tak aby to bylo nějak jako živý, aby to mělo nějak jako správnou granularitu toho obsahu, tak by ho tam muselo být strašně moc a na to nešlo, protože jsme na to byli dva nebo tři. A snažil jsem se jakoby protlačit myšlenku, že by to bylo lepší udělat tak, jako byl Flashpoint, kde jsou prostě malinký mise, který předají krátký úsek příběhu, ale tím pádem máš nad tím příběhem velkou kontrolu a v rámci těch misí bude taková ta svoboda, jako byla ve Flashpointu, že jak si to udělám, je prostě úplně na mě. Ale to se nějak nesetkalo s ohlasem, takže jsem postupně vyhoříval, až jsem vyhořel a v Bohemce jsem skončil. Ale ještě než si odešel, tak už se vlastně začalo dělat DayZ, ne? S tím DayZ to bylo jako hodně složitý. Jo. Tam nejdřív, co já vím, tak ten Dean tam nastoupil vlastně jako skriptér, to znamená v normálním studiu by se řeklo jako level skriptér nebo level designer, lomeno prostě mission skriptér. A do toho si dodělával DayZ, což byl nějaký malej mod, který hrál jeho kámiči na Novém Zélandu. Pak já jsem odešel, a bavil jsem se s Danem, který mu teďka na příjmení v životě nepřijdu a který tam dělal právě lída programátorů v té době a říká, sleduješ, co se teďka děje s Bohemkou a s DayZčkem? A říkám, vůbec nevím, vůbec netuším. A on mi ukázal banner na Steamu, kde bylo, chcete hrát DayZ, musíte si koupit prostě Armu 2. Takže jim prostě prostřelili jako tržby stropem. A z projektu, který vlastně nikdo nevěděl, jestli se vůbec ho má smysl dělat, nebo bych asi jako přeháněl, jo, ale jsou hry, které dělají lidi, kteří by tu hru v životě nehráli. Jo? A ne každý je prostě militarista. Jo? Stejně tak jako asi ne každý rád řídí tyrák. Nebo rád oře brázdy traktorem, jo? Ale stejně tam potřebuješ 200 lidí, aby to dělali. Takže tam jakoby nebylo jistý, jestli vůbec ten projekt bude dál
schopný ty lidi uživit. A pak se najednou objevilo DayZ, který prostě vystřelilo prostě do vesmíru. Bohemku. A ten Dean Hall najednou byl hrozně důležitý stakeholder toho projektu. Nicméně, on jako se z něj stala přesnost taková celebrita, že tam byl problém, že ho furt zvali někde na nějaký konference a on i říkal, že on byl takový slušňák, jo? On byl myslím voják bývalej a je to takový prostě slušný kluk, takový Mirek Dušín. A on říkal, no a oni mě vždycky zvou na ty VIP večírky, kde se šňupe ten kokain. A prostě jsou to ty Ice White Shot večírky, prostě vlk z Wall Streetu. A mě to vůbec nezajímá, já se chci vyspat. A protože já jsem tam párkrát byl a pak jsem vůbec nebyl vyspalej, to bylo hrozný. Takže z něj se stala strašná celebrita. A furt někde jezdil po nějakých konferencích, kam ho jako zvali a platili mu všechno. Ale tím pádem neměl čas vyvíjet tu hru. Takže to byl problém první. Jo. Druhý problém byl, a teď dělat něco v tom Armin engineu starým, byl prostě obrovský náročný, protože on byl strašně, on historicky sahal až prostě po ten první Flashpointí engine a některé věci se od té doby změnily jen velmi málo, anebo to byly nějaký jako hacky, které to nějak upravovali. Takže tam spousta věcí prostě fungovalo blbě. Jo, vys různý ty hejty na internetu, že v DayZ nastoupíš do auta a zmizí ti z inventáře samopal, jo, který si tam někde našel a je to tvoje jediný pojítko se životem. Takže asi možná z toho důvodu došlo k rozhodnutí, že se přejde na jiný jako engine. Jo, a tam nevím, co bylo za problém, jestli to, že ten engine se pomalu dělal, nebo to, že prostě překlopit celou hru a vytvořit ji na novém engineu není prostě úplně na 14 dní. A tím se to zasekalo. A vím, že tam díky tomu vznikla nějaká komunikační bariéra nebo nějaká prostě jako problém mezi tím týmem a vedením, kde nebyla úplně jako ideální ta atmosféra. Takže to asi tomu taky nepřidalo. No a vyšlo to kdy? Vyšlo to loni, no. Když si asi pamatuju, že když se dělala vlastně Arma 2, tak ten hlavní jako architekt toho engineu, Ondra Španěl, asi můžeme říct jako geniální programátor, tak protože ten engine pořád nemá, nebo možná už dneska jo, ale před těma 7 lety absolutně neexistoval jiný engine, který by uměl nasponovat 30 AIček a bez nějakého skriptu jim říct, jste nepřátelé a oni předvedou něco, co vypadá jako koukatelná bitva, která vypadá, že dává smysl. Sice pár jich tam pobíhá jak dementi, ale tím, že jich je tam 60, tak jakoby ten celkový dojem vypadá, že jako v bitvě taky lidi pobíhá jak dementi. Že? Takže to jako absolutně nemá obdoby. Jo? Ale jeho to taky nebavilo prostě dělat. Jo? A nebavilo ho to do té míry, že vlastně se mu nechtělo, aspoň tak jsem to pochopil, ani předávat to někomu jinému. Takže vlastně ty programátoři, kteří to od něj jako přebírali, to s ním nějakým způsobem konzultovali, nějakým způsobem dělali reverse engineering, ale furt to bylo prostě strašně jako náročný, jo? Protože tyhle ty geniální lidi často bývají takový, že s nima jako není úplně nejjednodušší komunikace. Takže to se k tomu ještě přidalo. A bylo to teda jakoby opravdu jako zajímavý, no. A u takhle komplexní hry je ještě jedna další jako vrstva problémů, kterou normálně jednodušší hry nemají. A sice, že ty vyvíjíš ten engine, na kterým potom stavíš obsah. A některé ty věci v tom engineu jsou udělané tak, jako, že se to někdy udělá pořádně. A teď to tady jenom takhle jako prostě bude fungovat. Jo? A pak se nad tím postaví ten obsah, který počítá s tím, jak to funguje. Pak se to udělá pořádně a přestane fungovat ten obsah, protože tím, že se tam opravilo něco, vznikne jako bug, jo. A to si myslím, že není zdaleka problém. To si myslím, že je problém třeba těch všelijakých prostě zaklínačů a cyberpunků a GTAček, který vycházejí vlastně strašně zabagovaný. Protože za prvý tohle a za druhý, ty nemůžeš nikdy vlastně věc, kterou otestuje 100 lidí, dejme tomu,
v nějaký jako alfě a prostě pak jako 1000 v nějaký jako betě, tak nemůžeš potom při releaseu, když to bude hrát 2 miliony lidí, jako vychytat všechny ty bugy, které tam můžou nastat, že jo. A čím je ta hra komplexnější, tím je to horší, no. Takže Arma je zatraceně komplexní hra. Takže já si pamatuju, že vlastně se to patchovalo třeba ještě 7 měsíců po vydání, že se vydával patch, který teprve vychytal všechny možné jako chyby. No a pak jsem freelancil, jeden chvilku jsem dělal na Age of Defenders, což byla browserová real-timeová strategie, hrozně jako ambiciozní výtvarně i technicky. A pak jsem přešel do Keenu, akorát Keen v té době, že ho trpěl, to byla zrovna ekonomická krize, takže jim nějak jako zkrešly investice a oni neměli na výplaty, takže většina těch lidí odešla, ten tým, vlastně to byl tým, který dělal Minor Wars. Jak to jako vždycky blbý, když prostě není na výplaty a ten tým se rozpadá, takže to byla taková jako nepříjemná část. Ale tam jsem dělal level designera a pak jsem přešel vlastně úplně do jiné části herního průmyslu, což jsou mobilní hry. V Silicon Jelly dneska teda, v Silicon Jelly, což bylo vlastně malý studio, který zakládal tehdy Jarda Stehlík. A ten dneska dělá ty streamovací zařízení pro virtuální realitu, že máš takovou tu kostku bluescreenovou, ve který hraješ VR-ko a ono to na ní v kompu dodělá to VR-ko. Takže díky tomu se dá streamovat VR-ko. A tam jsme dělali nejdřív nějaký jako pokusy na zaběhání toho týmu Click and Gun, taková tower defense hra. A pak jsme dělali hru Matěje Moravce, nebo on to celý ilustroval, která se jmenovala Mimpy. A to byla puzzle adventura na mobil, taková hodně vytripovaná, spacekem, kterýmu se zdá, že ztratil pána a hledá ho a tam v takovém velmi žlutá ponorka ve světě a prostě to mělo asi 7 levelů. Herní část člověka, který ví přesně kam má skočit, byl 40 minut. Ta byla jakoby kriticky dobře přijímaná, jenže model premium hra na mobil v té době už jako nefungoval. To studio se přesto rozhodlo dělat s Mimpy Dreams, což byla dvojka. Tam už byla ta pipeline hrozně zaběhaná. My jsme tam vlastně dělali hrozně zajímavou technologii, že to bylo celý kreslený v Illustratoru, to znamená ve křivkách. A ty křivky se naimportovaly do Unity a udělali se z nich vlastně 3D objekty placatý, placky ve 3D, které byly prostě různě daleko od sebe. Takže to bylo hrozně zajímavě ilustrovaný a ta technologie je vlastně docela zajímavá. A potom Mimpy 2, tam byla celá řada projektů, z nichž žádný vlastně nevyšel. A ten tým zase na základě nějakých jako toho, že prostě ten investor tomu přestal věřit, tak se zase jako rozpad. A část z nich založila Diver Labs, který dělají teďka VR-ko, Golema v Hemlis, že jo, a udělali i Blue Effect. A já jsem si řekl, že zkusím úplně něco jiného. Chvilku jsem chtěl být šťastně nezaměstnaný, ale moje tehdejší přítelkyně pracovala jako Game Master v Unikovce. A v té Unikovce hledali jakoby produkčního a game designéra na svou novou hru a ta hra měla být z prostředí sci-fi. Oni chtěli udělat vesmírnou loď, tak jsme říkali, jušmarja, to je nádhera, budu prostě designovat vesmírnou loď. Takže jsem se těšil, že vlastně, už mě vlastně připadalo takový únavný pořád jenom sedět u počítače a pořád jenom něco dělat prostě v Excelu nebo v nějakém editoru. A tady to bylo fajn, že to bylo tak jako na třetiny. Jsem dělal prostě nějaký designy, psal jsem nějaký design dokumenty, designoval puzzly. Část jsem řešil s lidma nějakou jako produkci, protože ty majitelé Krista a Andráš byli vlastně Maďaři. Takže když přišli elektrikáři, aby zapojili elektriku, nebo sardokartonáři, aby udělali příčku, tak jsem to s nima řešil já. A
A takže to bylo jako fajn, že to bylo takhle, jakoby, že to nebylo jenom sezení u kompu. A to bylo strašně super, to mě hrozně bavilo. Za prvý oni byli hrozně milí. Jo, v herním průmyslu. Dneska už to jako zdaleka není pravda, ale hodně těch, nebo hodně, některé ty studia jsou řízený takovým jako stylem příliš jako maskulinním, jo, že prostě někdo, kdo má ty rozhodovací pravomoce, tak prostě ví nejlíp, jak to dělat a ostatní mu do toho nebudou kecat. Kdežto, což jako OK, uznávám, že to samozřejmě tak může být, ale dneska už se to tak nedělá, dneska, že jo, se dává ta zodpovědnost těm lidem, kteří řeší ty dílčí části toho projektu a jenom se jako kontroluje, jestli sledují nějakou tu vizi. Spousta studií tak dneska funguje. A pro mě byla největší změna, že jsem tam měl dva lidi, který vlastně jsme byli všichni tři na stejné úrovni a každý znal to svoje. Jo, já jsem byl na herní design a prostě různý výtvarní briefy, protože jak to byla vesmírná loď, tak tam bylo všelijaký blikací displeje a všelijaký prostě sci-fi arty, kterýma to bylo doplněné. Takže já jsem tam navrhoval hlavně ty puzzle, narrativ a ten vizuál. A oni dva zase měli spoustu zkušeností ohledně toho, jak se vlastně řídí nebo jak se provozuje únikovka. Jo? Protože oni mi vždycky řekli, no Martine, ale takhle to být nemůže, protože ty lidi to rozbijou. Jo? Nebo takhle to být nemůže, protože se to musí fyzicky udělat. A vlastně ten rozdíl toho, že ta hra nějak jako fyzicky funguje, je hrozně, hrozně nenápadný, ale přitom strašně zásadní. Takže já jsem se nějakým obloukem vlastně vrátil trošku k těm LARPům. A tam jsem pro ně udělal vlastně, nebo pro ně s nima už jsem udělal dvě únikové hry. Galactic Pioneers, což je o zkáze vesmírné lodi. Klasická sci-fi story, že se probudíš z hibernace a lotě všechno všude červeně svítí a ze všeho se kouří a teď jednej. A potom jsme udělali ještě druhou, která se jmenuje Neuvěřitelný příběh ponorky Nautilus. A to je zase steampunková komedie, kde člověk vlastně mění prostředí a herní obsah, když jde z místnosti do místnosti. A takže to vlastně se tomu říká jako adventure game, těmhle s těm únikovkám moderním. No a tam jsem měl hrozný štěstí, že oni měli peníze, protože Mind Maze je hrozně zavedená značka. Teďka samozřejmě po roce a půl covidu trošku třou kýlem o dno, ale na rozdíl od jiných únikovek nemuseli zkrachovat. A tam bylo zajímavé, že to byl herní design, kde se kloubí vlastně digitální hra, protože tam ta celá věc je ovládaná digitálně. Jo. Já tady vezmu sošku, tady postavím na oltáříček, ale pod tím je prostě čidlo, který vyšle někam, že tady v tom obraze se má spustit televize, která mi něco říká. A zároveň to bylo fyzický, takže člověk musel počítat s tím fyzickým vjemem, že jsem v nějakém prostředí, který na mě nějak působí a není to 3Dčko, je to opravdu fyzický prostředí, takže když tady chci mít hezký obraz na zdi, tak ho musím někde koupit v rámci svého budgetu. A zároveň to nejsou tam vůbec ty omezení, které můžeš dát do té počítačové hry. Jo, tam prostě sice nikdo nemá rád neviditelné zdi, ale všude jsou. A ty máš vlastně strašně dobrou kontrolu v počítačové hře nad tím, co ten člověk dělá, kdežto v únikovce vůbec nevíš, jestli prostě vezme nějakou kartu a hodí tamhle do kanálu nebo ji vyhodí z okna prostě a už ji nemá, už to se nikdy nevyřeší. Takže to byla strašně zajímavá zkušenost. No a ještě mezi tím, já ale jsem moderuju festivaly, hrozně mě to baví, mám podcast, baví mě mluvit veřejně, takže jsem se už tak jako v tom Silicon Valley začal poohlížet po něčem, co by vždycky mě všude posílali na přednášky. Jo. Už v Bohemce jsem prostě prezentoval věci, dělal rozhovory, jezdil na veletrhy, abych tam představoval novinářům ty věci, takže si to nevymýšlím, opravdu to tak je. A v tom Silicon Valley jsme právě nám s Matějem Moravcem tehdy napsal Jarda Plachý, který ještě nebyl zdaleka tak slavný, jako je dneska. A že se chce sejít s nějakýma indie vývojářema, protože neumí anglicky a nemůže se tudíž bavit s těma světovejma, který měl asi přístup přes Kubu Dvorskýho, že jo, ale že by chtěl s nějakýma Čechama si popovídat. Takže nás vytáhl na pivo,
hrozně dobře jsme si popovídali, jsme kamarádi od té doby a já jsem se mu tady s tím svěřil a on řekl, no tak počkej, tak mě Vojta Domlátil z Plzně, z univerzity furt nutí, abych tam přednášel a já nechci, tak, nech, tak já mu řeknu, že to uděláš ty. A říkám, tak super. Takže jsem začal vlastně učit herní vývoj. A nejdřív jsem tam udělal nějakou přednášku, takovou hodně teoretickou, aby to jako na té umělecké škole mělo někoho zajímalo. A pak oni mi vlastně řekli, že by chtěli, abych tam dělal kurz. Takže jsem tam začal dělat semestrální kurz herního vývoje. Ozval se mi Petr Vaněček z Fakulty aplikovaných věd, který říkal, že ho to hrozně zajímá, že taky učí vývoj her v Unity. A tak jsme to dali dohromady a vlastně jsme vymysleli, že ty studenti budou za ten semestr v nějakém týmu udělají nějaký jako prototyp s hezkou grafikou nějaký jako hry a to bude jejich zápočtová práce. A takže tam každý rok vzniklo 6 až 7 her, některý, jakože si to ty lidi chtěli odchodit, a některý fakt pěkný. Takže to bylo hrozně fajn, protože vlastně člověk je pořád v kontaktu s tím herním prostředím, ale nemusí prostě vysedět důlek do židle, aby ta hra vznikla. Dělají to chudáci studenti. A pak z toho máte stejně radost z té hry. A vlastně spousta z těch lidí se tomu věnuje dál, jo, ať už jako ilustrátoři, nebo animátoři, nebo herní designéři, tak to je super. A pomalu se tak jako rozkřikává, už je to docela jako provařený, že ten obor tam je, už se z toho stává takový druhý dějiny umění. Jo, dějiny umění na výtvarné škole je něco jako, já nevím, základy algoritmického myšlení na ČVUT, jo, nebo prostě úvod do filozofie na Fildě, prostě musí chodit každý. Takže na výtvarné škole všichni chodí na dějiny umění, tam je asi 200 lidí, tam prostě musí všichni. A tady jsme začínali na nějakých, já nevím, 18 lidech, protože o to je zájem, o výuku her je hrozný zájem. A teďka tam chodí třeba 30 studentů a mě už to jako začíná děsit. A už jako oponuju diplomky nebo vedu diplomky, takže už jsem prostě nikdy nevěřil, že budu dělat hry jako dítě a taky se mě nikdy ani nenapadlo, že budu, ale chtěl jsem dělat hry, jo, ale nikdy mě nenapadlo, že budu vysokoškolský učitel. A už je to tady. No a já jsem už předtím dělal nějaký workshopy na pitchování a kreativní, jakoby na vývoj, na brainstorming konceptů herních a pitchování těch herních konceptů a nějaký řešení feasibility na GDSku. Já si pletu GDCčko a GDSko. Já jsem dement, já uznávám, ale prostě já si to furt pletu a vždycky si to plíst budu. To se prostě nikdy nezmění. A takže jsem dělal takovýhle různý workshopy. Pak jsem začal vlastně, teďka už třetím rokem učím ještě na studii nových médií s Vítkem Schisslerem. Pro Vítka Schisslera tam dělám, on vlastně, jak to jsou game studies, to znamená humanitní věda o počítačových hrách, takže všema oblíbený gender třeba, nebo prostě reprezentace různých jako menšin ve hrách, nebo reprezentace jakýkoliv jiných témat ve hrách, jo, nebo serious hry, že oni dělají vlastně Charles Games, dělají ty serious hry z historického, vlastně serious edu hry z historického prostředí, který jsou skvělý a oceňovaný. A tohle je vlastně jako nějaký obor, kde ty hry se spíš rozebírají, než by se dělali, ale mají tam i game design jako obor, jako kurz. Takže tam, a mají tam za úkol udělat serious board game, jo, což je nejtěžší podle mě zadání, co existuje. A kromě teda FPS dating simulátoru a serious board game, já jim pomáhám těm lidem, oni mají nějaký jako nápad, co by chtěli dělat a já jim pomáhám z toho udělat něco, co opravdu jde udělat, dá to smysl, někoho to baví, že, aby se takový ty základy game designový, je to jako, pochopí to někdo, bude to někoho bavit, proč a tak. Takže a ty lidi jsou z toho, ty lidi to z toho většinou jako chválej, vypadnou z toho nějaký deskovky. Teďka jedna třeba je na učení kanji, což je japonský písmo, tak ta vypadá, že se i vydá, jo. Takže to je taky zajímavý.
No a pak jsem pak teďka jsem začal učit i na Vysoké škole kreativní komunikace a jednou jsem učil dokonce i na matfizu, jo, na alma mater všech jako herních vývojů ve vysokoškolském kurikulu a tak dál. No, takže vlastně a tohle všechno mě dovedlo k tomu, že vlastně teďka dělám ten Game Dev Hub. A Game Dev Hub je první nějaká instituce typu škola, která se věnuje čistě jenom výuce herního vývoje. Jo, samozřejmě existuje tady celá řada vysokoškolských programů, které jsou v rámci nějaké jako katedry a bojují tam, nebo už teď moc nebojují, ale museli si vybojovat nějaký jako prostor. Jo, viz FAMU, která vlastně musela tam přesvědčovat svoje nějakou tu akreditační komisi, že počítačové hry opravdu jsou jako důležitá část moderní kultury a opravdu by se měla asi na moderní umělecké škole učit počítačové hry, jo. Tak a takže ty vysoké školy to mají prostě hrozně těžký a ty lidi, co to tam zavádějí, tak mají můj hrozný respekt, že se jim s tím chtělo vůbec jako s proměnutím prdět, jo? Že se jim vůbec chtělo prostě bojovat proti tomu úřednímu šimlu, protože já teďka příští semestr v Plzni budeme mít už konečně dvousemestrální ten kurz, a to, ale o to se zažádalo před 2 rokama. Jo? Takže 2 roky trvá, než se jako něco změní. Jenže za dva roky se úplně změní to, co lidi hrajou a to, co lidi baví a tak dále. Jo. Takže ten státní systém vždycky zoufale nestíhá i v těch nejprogresivnějších zemích na světě. A proto jsme si řekli, že se tomuhle všemu vyhnem a půjdeme tou cestou, kdy ty lidi za to musíme přesvědčit, že za to mají zaplatit, aby my jsme mohli zaplatit ty lidi, co to budou učit. A snažili jsme se, aby to byli lidi, kteří mají zkušenosti s herním vývojem jako z první ruky. Ne, že by ty vysokoškolský pedagogové neměli, ale přece jenom jsou to spíš jako vysokoškolský pedagogové než jako herní vývojáři. Takže my jsme chtěli někoho, kdo ideálně pracuje v nějakém studiu a večer učí, aby měl ty opravdu aktuální trendy a prostě, nebo ne trendy, blbý slovo, jo, ale ty aktuální věci, co se v tom herním vývoji dějou. Což se nám víceméně daří. Mně se třeba jako líbí na současném jako herním ekosystému, že se za prvý hrozně emancipovaly deskovky. Jo, že deskovka je dneska normálně lepší business model skoro než počítačová hra. Protože ti na to stačí výrazně méně lidí. Máš úplně jiný jako iterační cyklus. Jo, musíš jít do SNU, že jo, tam to musíš nechat zahrát vše, musíš to hrát, furt to musí někdo testovat, furt do kolečka to musí někdo testovat, nekonečně se to iteruje, ale nemusíš jako nic překodovávat, jo, musíš si jako v hlavě spočítat, jestli jako v Excelu budou věci jinak a vytisknout nové kartičky. A ty budžety nejsou tak obrovský, protože to není nekonečně škálovatelný, ale ty hry jsou daleko dražší, že jo. Ty hry jsou třeba 2x dražší než to, když to má jako miliardy figurkových jako rozšíření. Tak to je první věc, která se mi jako líbí na současnosti. A druhá věc je, že jsme sice si prošli nějakou indie revolucí, nějakou indie apokalypsou, ale teď už existují indie týmy, které normálně dělají indie hry a normálně je to jako živý. Jo, že jsou prostě 2-3 magoři, který vydají nějakou indie hru. Hezký příklad by bývali byli Hyperbolic Magnetism, kdyby chudáci neměli úspěch prostě s tím, s Beat Saberem, že jo, nezaložili Beat Games a nebyli prostě jedním z nejvýznamnějších českých studií, tak oni vlastně byli v té situaci, kdy ty si můžeš dovolit už jako dělat blbosti. Takže díky tomu jsou dneska vznikají hry jako prostě Moving Out, nebo What the Golf, nebo prostě Goose Game, který jsou vlastně jako zábavná hračka, kterou jenom jako rozvineš do hry a má to úspěch takovej, že těm 5 lidem, co na tom pracují, to vlastně úplně v pohodě stačí a žijou si jako, nejsou z nich asi miliardáři, ale žijou si jako spokojeným životem, nemají žádný finanční problémy a dělají si, co chtějí, jo, a to třeba před 10 lety podle mě vůbec jako nešlo. Si myslím, že třeba dobrý příklad tady toho je
tým, co dělá Factorio. Že to je vlastně taková... A ty to ještě dělají? Já teďka si, já si myslím, že ty se, jich se právě stali milionáři a řekli si, to je právě to, že oni jsou milionáři, ale vlastně ta hra vyšla jakoby v tom full releaseu relativně nedávno. Tak to ani nevím, jestli jsem hrál plnou verzi. Ale tak tam je, že jo, hrozně zajímavý ten příběh zatím, jak to vlastně málem byla v průšvih. A pak se z toho vlastně stala díky šťastnému rozhodnutí na poslední chvíli. Tak se z toho stala vlastně úspěšná hra a dneska to hodně her kopíruje. Vlastně že jo, z automation strategie se tomu říká, myslím. Tak je docela zajímavý herní žánr. A já jsem si taky užil svých krásných 14 dní s Factoriem, než jsem odletěl s raketou. Pak už jsem atomovou energii už jsem neskoušel. A tak to je fajn. A právě tyhle ty malý indie studia je jedna z věcí, které bychom třeba v tom Game Dev Hubu rádi nějakým způsobem podporovali. Jo? Game Dev Hub vznikl na základě toho, že existuje velká poptávka po lidech, kteří by šli dělat hry. Ta poptávka je relativně dobře uspokojená, co se týče programátorů, protože Matfis a ČVUT a VUT a takhle dělají prostě opravdu, z nich tam vycházejí prostě lidi, kteří prostě se pak dají najmout jako do studia jako junioři, ale 3Dčko absolutně jako neexistuje, žádnej vysokoškolský obor, nebo aspoň co já vím a docela, co jsem se bavil i s těma HRama z těch firm, tak prostě nejsou a chybějí brutálně. Herní design je věc, která se učí, která se tak jako podle mě proletí z rychlíku vždycky v těch kurzech. Ale nějaký jako jak bejt jako mladý podnikatel ve hrách, to moc jako neexistuje. Takže podle herní asociace český chybí ročně až 300, kolem 300 lidí v těch studiích. Ty studia pořád by rostly, akorát, že nemůžou, protože nemají lidi, že jo? Jsou, Keen třeba najímá čistě jenom jako z ciziny. Spousta těch studií vlastně headhuntí v cizině. Naštěstí Česká republika je krásná, klidná země s nízkýma nákladama zatím. Takže sem ty lidi, když už sem přijedou, tak si řeknou, že to tady je vlastně dobrý. Takže to nějak jakoby funguje, ale furt to jako nestačí. Takže my bychom chtěli jak připravovat lidi na nějakou budoucí kariéru v herním biznisu, tak vytvářet právě mladý indie vývojáře, který budou si dělat vlastní věci a vytvářet nové firmy. Protože chybějí především seniori, chybějí především lidi, kteří mají zkušenosti, ale ty se vyrábějí blbě, nebo ty se vyučou blbě. Nicméně pokud budou jako junioři, tak se z nich časem ty seniori stanou. A třeba přijdeme na nějaký způsob, jak prostě udělat z pokročilejch experty. Jo? Zatím jsme se teda zaměřili na to, aby jsme z lidí, kteří o tom vůbec nic nevědí, udělali aspoň někoho, kdo tuší a má nějaký základní skills a ví, jak je dál rozvíjet. Takže teďka v tuhle chvíli máme v nabídce herní design, který učím já a Jirka Zlatohlávek z Wargamingu, teďka už pomalu ex-Wargamingu. Pak tam máme 3Dčko, který učí Lukáš Medek, CBE Software, což je vlastně indie vývojář, že jo. Pak tam máme Unity, kterou učí Petr Vaněček ze Západočeské univerzity. A teďka budeme otevírat Unreal, který učí Katka Urbanová a Martin Tylion Gregor z Ashborn Games. A 2Dčko, který dělá Kuba Špiřík, taky se Ashborn Games, a freelancerka Jufi, Jana Kilianová, která bude učit i na FAMU. A ještě jsme nezveřejnili, ale už připravujeme herní scenaristiku, kterou dělají kluci z Warhorzu. Kuba Guman, Ondra Bittner a myslím, že ještě někdo jim s tím pomáhá. A chtěli bychom jako pokračovat dál, chtěli bychom tam dát ještě nějakou produkci, chtěli bychom tam dát ještě nějaký data-driven design, jakože mobilní hry, free-to-play hry, jak je designovat, jak pracovat s těma datama a tak dál. A dál se uvidí, o co bude zájem, přidávat pokročilý kurzy a postupem času, a to je jako první krok toho, co chceme dělat.
Do toho samozřejmě, pokud by to šlo a nebylo by léto nebo covid, podle toho, co zrovna je aktuální, tak bychom dělali i jako živý setkání těch lidí. Ta výuka je online, jednak protože online výuka je výrazně levnější než on-site výuka, a jednak protože by to jinak nešlo v tuhle chvíli. A bohužel si myslím, že podzim a zima nebudou o moc lepší, než byly loni. Takže budeme pokračovat v tomhle gardu. Ale rádi bychom ty kurzy propojili v tom smyslu, že by ty lidi, jednak teda jsou lidi, kteří chtějí pokračovat dál v jiném kurzu, jo, že si třeba udělají herní design a pak půjdou na 2Dčko, nebo herní design a pak půjdou na Unreal. A my bychom chtěli dělat jakoby společný game jamy těch lidí nebo společný projekty těch lidí, aby vlastně vytvářeli nějakou malinkou hru, nějaký prostě hezký prototyp, který je naučí daleko víc, než prostě jenom když si budou prostě dělat ten svůj jeden obor. No a potom časem se uvidí, kam se to posune. Jednak bychom rádi měli nějaký intenzivní denní studium, třeba na 3 měsíce, kde opravdu tam chodíš každý den na 8 až 12 hodin a opravdu prostě makáš na nějakém prototypu v malém týmu, který se potom dá s ním dál pracovat. Nebo možná z toho bude inkubátor, nebo možná z toho bude nějaká agentura, která bude prostě outsourcovat nebo dávat lidi na stáže do firem. A z toho bude jako živená, jo, to prostě, nebo budeme dělat letní školy, nebo budeme dělat dětský tábory, to prostě teďka nevíme. Teďka chceme hlavně rozjet ty kurzy, protože ono říct si, OK, tak budu učit, mám tady prostě nějaký syllabus, podle kterého pojedu, je jedna věc. A druhá věc je potom, že když podle toho syllabu jedeš, tak vlastně zjišťuješ, že občas je to moc rychlý, občas je to moc pomalý, že ty lidi třeba nestíhají dělat ty úkoly, že na to potřebuješ víc času, méně času a tak dále. Jo. Takže vlastně i my se učíme, jak učit ty lidi a co je učit. Snažíme se navazovat kontakty s různýma studiama, aby jsme zjistili, co je vlastně zajímá, jakou mají pipeline, jaký mají stack, aby jsme jako učili co nejrelevantnější věci. Snažíme se schánět guest lectury, dělali bychom jako nějaký přednášky o popularizaci herního vývoje, kdyby na to byl prostor. A uvidíme, kam nás to zavede. No. Teď naštěstí je to tak, že jsou z toho všichni vlastně docela jakoby nadšený. Jo, že ty studia jsou rádi, že se to děje, chtějí nás podporovat. Ty lidi jsou rádi, že se to děje. Spousta těch studentů říká, já jsem vždycky chtěl dělat hry a vždycky jsem si myslel, že to je nějaký nedosažitelný cíl a vy jste mi ukázali, že není. Vy jste mi ukázali, že vlastně je to dosažitelný cíl a dosáhnu ho tímhle a tímhle tím prostě jako způsobem. Tak to ty lidi hrozně jako oceňují, kromě těch informací. A taky to, že se setkají s lidma, který smýšlejí vlastně podobně, mají stejný cíl jako oni. A vidí, když vidí, že někdo jde stejnou cestou jako ty, tak je ta cesta pro tebe jednodušší, protože po ní nejdeš sám. Takže uvidíme, no, co z toho bude, ale v zásadě jsem optimista. A vlastně zajímavý na tom projektu je taky to, že takových pokusů o to něco takového vytvořit bylo strašně moc. Nebo respektive plánů něco takového udělat. Jo? Ale ona to není taková sranda, to dotáhnout do konce. A hlavně to vždycky dělali lidi, kteří byli především herní designéři a nebo vývojáři, přesněji řečeno. A v herní vývojář nemá moc času, protože herní vývoj je strašně časově náročná disciplína. Takže můžeš dělat jenom to, jo, a pokud chceš ještě se věnovat škole, ono to je strašně moc práce, že jo, musíš prostě vymýšlet s těma lidma, zaprýt s tím hroznýho papírování, i když nemáš ten administrativní moloch toho jako školského systému, za druhý to prostě řízení firmy, to zabere čas, za třetí musíš jako ladit ty sylaby, jo, řešit prostě se, psát studentům, který mají problém, jestli to budou stíhat, jestli na to mají dostatečný skills, jestli tohle tam dotazy, prostě všechno možný. Takže do toho to prostě propagovat, jo? Takže a do toho networkovat ještě s těma studiama a s těma potenciálníma lektorama. Takže je to opravdu časově náročný a nedivím se, že někdo, kdo zároveň vyvíjí hry, vlastně nemá moc jako šanci ještě to, tomuhle tomu se věnovat. Jak dlouho ten jeden kurz třeba trvá? Ta výuka v tom Game Dev Hubu vypadá tak, že ty si zaplatíš kurz, jakmile se na tom kurzu sejde víc než 8 lidí, nebo už to trvá moc dlouho a chceme ho stejně spustit, tak ho spustíme a potom teda jsou týdenní lekce,
kdy vždycky na začátku týdne je přednáška, v průběhu toho týdne jsou konzultace, kde se na té přednášce se řekne nějaká teorie, nebo se představí část toho, té nástrojové pipeliny, když je to třeba 3Dčko nebo Unreal, a dostaneš nějaký úkol, který máš udělat. Ten potom na těch konzultacích skonzultuješ a do konce týdne ho uděláš. A ten lektor ti k tomu něco řekne, ty ostatní studenti ti k tomu něco řeknou a takhle se pokračuje vlastně v 12 lekcích. Zatím to máme koncipované na 12 lekcí, protože to tak nějak jako, aby to bylo všechno jako podobně. A během toho kurzu ještě většinou pracuješ na nějakém projektu, který to celý spojuje, což je jednodušší u těch nástrojových kurzů než u těch koncepčních. Jo, takže ve 3Dčku děláš animovanou postavičku v Unrealu, takovou jakoby do tabletop jako figurku na podstavečku animovanou. V Unity předěláváš platformer na Metroidvány, v Unrealu si budeš dělat prostě zombie hru, v Blueprintech. Ve 2Dčku to tak jednoduchý není, protože to 2Dčko má celou řadu, jakoby, to je víc takový průhledový, že tam máš nějaký jakoby art direction, nějaký tvorba prostě těch assetů přímo, pak tam máš UXko, je tam spousta věcí, prostě barevní schémata, typografie, grafika, UX UI, prototypování v UX UI, propagační materiály a takovéhle věci, takže tam toho je vlastně víc. Ale tam se počítá, že vlastně se na to hlásí lidi, kteří umějí v něčem kreslit a nějak si jako přizpůsobí to tomu, co vlastně je zajímá. A v tom tu herní scenaristiku tam ještě řešíme, co by vlastně bylo nejlepší, ale asi to uděláme tak, že když jsou to kluci z Warhorse, takže na konci ti z toho vypadne vlastně takový ten quest, co děláš jako přijímací pohovor do Warhorse, že máš prostě jako napsaný quest, akorát, že ho máš jakoby hodně propracovaný. No a takže prostě na konci máš něco, čím se můžeš prokázat. Máš nějaký věci do portfolia, jo. Ale vlastně už se znáš i s vývojářema, už víš, kam se vrtnout. Takže není to jenom o těch informacích, které tě nahustíme. Snažíme se vždycky, aby ten člověk dělal ty cvičení. Vlastně jsou to jako domácí úkoly, ale nejsou, protože tomu tak neříkáme. Jo, a v tom herním designu to je zajímavý, tam jsme hrozně přemýšleli, co jako jim dát za nějaký dlouhodobý úkol, aby jsme jim neřekli jenom nadizajnujte tady jakoby hru a sepište k ní design dokument, což jako je fajn, ale není to jako, je to zadání pro zadání. Takže tam kontaktujeme různý neziskovky, příspěvkovky, organizace, které mají nějakou věc, kterou nějaký problém nebo nějaký téma, který chtějí zpracovat jako hrou, a my jim tu hru s těma studentama děláme. Takže teďka vzniká unikovka do knihobusu městské knihovny, protože oni mají knihobusy, že jo, to je takový prostě kamion plný knížek, který jako jezdí z místa na místo a tam se lidi můžou počovat knížky. A ten jeden už je hrozně jako prorezlej a sotva dostal chudák technickou, takže v něm teď bude unikovka, kterou oni převezou někam na festival knihy nebo já nevím, jo, na nějaký filmovou školu Uherský Hradiště, teďka plácám, a tam to bude stát, a lidi si tam budou hrát unikovky, ta už se testuje a připravuje se do výroby. Pak jsme dělali nějaký pro střední školy karetní hru na naučení se Romeo a Julie, o čem je Romeo a Julie, jako obsah knihy k maturitě, protože přišla prostě zase učitelka, která říká, ty děti jsou úplně, nebo ty děti, to nejsou moc děti, že, co se budou maturovat. Ty mladí lidi jsou úplně nešťastní z toho, že prostě neznají ty knížky a musí se nějak naučit, ale nechtějí si je číst. No a takovýhle různý projekty se tam zpracovávají, což je zajímavý z toho důvodu, že ty jako herní designer často, zejména když pracuješ pro nějakého klienta s nějakým zadáním, tak s ním musíš vlastně vyřešit, co vlastně chce. Opravdu chce, ne co si myslí, že chce, ale co opravdu chce. Jo? Musíš si třeba zjistit, kdo rozhoduje o tom, jestli to je úspěšný, protože často to není ten člověk, co se s tebou jako baví o tom, co pro ně máš udělat. Často je to nějaký jeho šéf, nebo nedej bože nějaká komise, nebo nedej bože nějaká soustava komisí, prostě, či ve státní správě je docela běžný. Takže
No, takže se snažíme, aby ty studenti nejenom teda získávali nějaké informace, ale rovnou je i prakticky jako využili. Já děkuju, že jste se mnou přišli si popovídat. Je to vždycky příjemný si popovídat o hrách s někým a děkuju i vám, co posloucháte tyhle ty podcasty Vision Game. Vision Game je skvělý projekt, který rozhodně podporuju, protože archivnictví není úplně nejvíc sexy činnost, ale je strašně důležitá. A pokud třeba chcete dělat hry a nevíte, jak začít, tak určitě se můžete podívat na naše stránky www.gamedevhub.cz. Tam si prohlídnout nabídku kurzů a třeba se na nějaký přihlásit nebo nám je napsat. My na maily odpovídáme. Když nám někdo napíše, že si s něčím neví rady, tak mu rádi odpovíme. Rádi ho nasměrujeme nejenom na naše kurzy, takže to určitě udělejte a já budu držet palce Vision Game, aby dál rostlo a aby bylo čím dál tím skvělejší a skvělejší, aby ho jednou prostě stát odkoupil jako součást Národního archivu. A tím se s váma loučím. Milí posluchači, mějte se hezky a hrajte hry, dělejte hry.